Fucking hola. Nice beat. Atención. Turbo. Atención. Super Show. Arriba, arriba, arriba. Ándale, ándale, ándale. Ole, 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 ole. Ready? Race again. Ready? Set? Go, go, go! One, two, three, four. Let's do it! Is everybody okay out there? Sex svině. Do piči. Před den jsem tady chodil triku jak debil. Všechny bunda. A tady musím být tý bundě taky. Martin nás nemá rád. Eda nás miluje. Ne, ne. Že chceš všechny fanoušky vykousnout? Ne. A to? Ne. Eda vás prý... Takže ne. Ty nemiluješ svý fanoušky, jo? Ne. Tak proč natáčíš kermisu, když nemiluješ svý fanoušky? Nevím. Co? Nevím. Tak v tom případě odcházíš týmu? Ne. Jak ty, že ne? Bungo. Jakou kundu? Bungu. Co bundu? Že nerozumím. Vysvětli to fanouškům, proč je nemáš rád. Ty vole, já vím, že se bojím. Co? Že se bojím. Ty se bojíš svých fanoušků? Ne. Tak vysvětli, proč nemáš rád svý fanoušky. To nikdo neřekl. Řekl jsi to? Ne. Řekl jsi ne, právě když jsem řekl, máš rád fanoušky a ty jsi řekl ne. Co? Všichni to slyšeli. Proč je teda nemáš rád? Proč je nemám rád? Já ti to řeknu. Ty mu uteklo. Ne, Eda říkal, že nemá rád svý fanoušky, tak se optám, proč teda je v týmu, když nemá rád svý fanoušky? A už se to utrhne, hele, jak to zaprzalo. Kosi! Ty bro, to je zima. Ty bro, to bude tak minus 20. Ani nohy, jde mě rampou. Ty vole. Hero, já tě zabiju. Za co? Za to, jak jsem zmrzl tady, na co jsi mě to dostal? Je taky já. Kvůli fanouškům dělá takovýhle extrémní.
Jo, kundy. Krát už jsem to řekl. A já už jsem přimrzl. Já už nevylezu odsud. Aha, no tady to máte. Atención! Oh la la! Turbo of the Turbo!